Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa. Máte tady přímo pro vás na YouTube natočený úvod z mého streamu na Twitchi, ale to vystříhni. Zahrál jsem si se svýma moderátorama, protože jsem se jich chtěl nějak odděčit za tu práci, co dělají v mým chatu. Hru jmenuje se to Pummel Party a prakticky je to Party Panic, akorát mezi tím máte takovou stolní hru, že prostě chodíte s figurkama po mapě, jako v Člověče nevzlob se, můžete tam používat různý itemy, no uvidíte sami, určitě to brzo pochopíte. A kdo nezná Pummel Party, tak je to prostě soubor miniher. Je to fakt jako prdel. Bude vás to bavit, teda aspoň doufám. Mějte se hezky. Co je tohle? Kam tohle, to jsem viděl v tom traileru? Kam tohle to je, zaj Pavla. Jo, tady musíme se vždycky spolčit na hráče. To mě baví, tě, to je... Tak se vypneme na Pavla, proč toho to baví. Jo, to to f... na Pavla, ok, na červenýho. Červený. Je vlevo. Co to je za ferovky tohle? Jaký jsem já? Hej, kamo. Tady tenhle. Kde? Tady. Kde jsem já, ty vole? Ty jsi zmizel. Počkej. A jo. Vy se mě bojíte, protože jsem moc dobrý. Počkej, prostě jen dva. Protože mě vyskočil do lávy. Nech mě. Jo, počkej. Tě podlaha je láva. No ale já jsem hitoval toho bílýho a on prostě... To? Co? No, to on prostě neletěl do té lávy. Ne. Ty. Ne, dědo, je to jen mezi náma zase. I have the higher ground, Anakin! On mě prostě uspavoval. To je karma. Mně se líbí, jak stará svaní Nuggetovi, který se zabil sám. Nugget pepočí a ten Nugget tam v té hlavě je rozložený. Aha. Hej, tohle, kámo, z tohohle jsem vypadl pokaždý, já mám když jsem to zapnul hned na začátku. Tohle vyhraje Pavel, to protože je to metráček. Drž hubu, ty hajzle. Tě zasednu do země. No to je dost pravděpodobný, no. Hej. Kámo, Skyway má tak 15 kg i se dvěma postelama. To jako ty na to, že jsi pomastný, co si budem. True. Ne! Oh, jo. Přetlačili jsme metráčka dolů, ty vole, to je. Ve hlavě cech. Sunej ho. Ne! Vypadněte všichni, vyhrál jsem. To vypadá špatně. Pavle, teď máš výhodu strašnou v téhle hře. Jasně! Tím, že do mě jedou všichni, jo, výborně! Hej, kámo, ne, Skyway tam ne, ty vole, vyhoď ho. Počkej, musím to... Ne! Hej, já bych jel na bývý. Kurvený sráč, tam trénuji jenom tuhle minihru, vole. Ne. Ne. Ale ne. Jo, ne. Ne. Kam? Dobrý. Nejsem poslední. Počkat, jsem poslední s Nuggetem. Nechci. Nechci. Pojď sem, Pavel. Kurňa, si se stížit všecku, tohle je tak strašně... O, ne! Hej, kámo, střílíš na neozbrojenýho, víš co? To už je over? Kamu, já trefuji jednoho a jsem druhej. Je místo s tímhle s flektorem. Ne, ne, ty mě pobereš z oklíče a pak ještě prostě... Řekni své poslední slova. Máš mi to. Poslední slova, řekni. To funguje. Rohnutí. Je, počítání zvířátek. No tak to, tak to vás rozjebu, ty vole. Konečně. Nahoře vám to napíše, co máte počítat a každým spacem to počítáte jednou. Jo, aha. Ještě využiju ty studijní předpoklady. OK, kanci na jelenech. Ne. Počkej, kanci na jelenech, 4, 5, 6... Nepočítej to nahlas. 36? Počkej, čím se to... Kamu, čím se to ovládá? Pejsem. Já to musím zmáčknout pokaždý, když projedu, a myslím, že to počítá potom. Pavel, konečně něco, co mi půjde. Protože nevím, jak se to ovládá do hajzlu. Jsem to doslova dvakrát řekl. Já tě nevnímám. You're bad, then. Hej, super, Pavle, paráda. Jsi dobrý. Držte piču. Pavle, já až Pavle, budu vědět, jak se to hraje, já vás tak rozjebu. Až budu vědět, tak se to počítá. Ne, já mám jenom 15 životů, jak to? Tebe to možná zabije, nebo ti teda 14 damage, jedno z toho. Easy. Oh shit.
Tak jednomu 14, druhému 15. Tak se vprdili. Právě že nejsi, jak když zabiješ plektora, tak máš jeho klíče. Jo, ale on hraje dřív než já. My nezbíráme ty čestky. Tak prostě vyhrávej, lol. My spíš hrajeme na to, kdo kolikrát odejbe, tyto. Ale já jsem měl stejně jak on, z nějakého důvodu je třetí. Tak Pavle, vyber si smrt. Pavle, já... Pavle. Hej, dělej to, Pavel by to udělal. Ten by neváhal. What the fuck? Se bojím, že jsi úplně useless, máš doslova 59 klíčů, mám tak třikrát tolik, co ty. Já se tady ten moment, když ani někomu nestojím za to, aby mě zabil. Počkej, co to je? Můžeš se to změnit? Ty špichele jsou co? Špichele, mluv česky. Špichele, ty vole. Pavle, ahoj. Ne, ty jsi se ani nedotkl, já už děl knockout. No, jsi slabko. What the fuck? Pojď si pro další. Počkal jsem si na tebe. Za rohem. Takový úplně... Nazdar. Do prdele, nazdar znova. Já tě budu jenom teďka spontíkovat, ty. Pojď sem. Udělal jsem si nepřátele. Jdu si pro tebe přes zdi. To... Můj. Ty můžeš jít přes zdi? To co je za šikanu? Pomoc! Tady zůstane se mnou na pořád za to, že jsem knockoutnul. Pavle, prosím tě, kdo je? Blbě vidím. Kdo je na tom prvý místě? Takový salty hovado, ty vole. Takhle se budeš chovat ke svojí budoucí ženě taky? Jakože jdem granáta. Ke který z nich? To bude asi video, co, Flektore? Ještě dneska, ne, nejdeš spát, prostě to stahni a se stříhej to. Jo, no, počkej, ty to nestříháš jako během tohohle, jo? Kamo, já jsem spal za poslední 3 dny tak 4 hodiny, protože včera prostě takhle si chillu ve 3 hodiny, už jakože půjdu spát, ne, a najednou, prostě, ty retardi. Lol. What the fuck, jo? Pet a and Matt. Život na kolejích, jo? Ne, na kolejích jsme se byl na chatě. Jo, aha. Život na kolejích. Pavel 2020. Motherfucker. Pavel, nech ho bejt, prosím. Hej, Pavle. Pavle, to je fakt... Hele, dej to už ohraný ten joke. Ne, Pavle, Oh, shit. Tak ten Pavel ho dobře smazal. Prej ten Pavel. Jak bysme se bavili o nějakým jiným než je on. Ježišmarja, pane bože. To. Jak v Luftwaffe. Kámo, to je tak špatný! Slyšel jsem výbuch. Já je. Vole, Pavle, ty jsi měl ten nálet na dvojčata, ne? Confirmed. Too far. Šipky, který ukazují. Já tak nesnáším závodní hry. Ale tak jako! Pavle, nebouchej furt. Ale tak jako baby to, rage. To už nebyly jenom dvojčata. Co tam zaleš si s tím? Líbí se mi, Pavle, jaký seš herec. Jo, tohle je všechno herecký výkon. Já jsem tak levej. Pavle, tancuj. No to si děláš prdel, jak? On si prostě počkal, to je sráč. A my jsou, oni jsou ještě někde... Duki výkut! Right back at ya. Oh shit, takovej... Ty pičo, já jsem on fire! Hej, půjdu se, vole, to... Ne, what? Tak pojď, Pavle. Ne, Pavle. Ty prdele. Pavle. Co? Jak to jenknuš? Pavle. Do prdele, hau! Kurva, ne. Skype. Pavle. What the fuck, jak jsem to myslel? Počkat, mám víc? Má... Jo! Hoši, začnu hrát Fortnite zase. Český shroud. Začnu hrát Fortnite zase. Já mám taky hlad. Kamaráde, povědej. Tohle je sebeobrana. Ne, ty vole, jaká sebeobrana? To je napadení, ty chváku. Říčil se na nás. Ne. Jsem tam teď vylej. Jsem tě má rád, ty jo. Pavel mě má rád, ty vole, super. Takhle jsem se seděl, když mě naposled objel. Prostě, nejdřív dostane kill od jednoho Pavla a potom od druhýho. Já použiju protekci tentokrát. Tentokrát? To už je svoj Pavla. To často nebude další Pavel. True. Ne, stačí, když jsou tady dva Pavlové. No právě.
Ne. Ale jo. Ne. To je tak na píču. Ale jo, mě to něco dozná akorát. A ještě hraje přímo po mně, ne? Tak co si na tebe tady připravím? Ne. On tady celý arzenál zbraně. To ne. To je sebeobrana, Pavle. Pavle, to je sebeobrana. Pavle, to je sebeobrana. Přijmi to. Prostě to přijmi. Jo. Jdu chcát, brácho. Jo, teďka nás slyší, ale nemůže se bránit, já, no. Co budeme říkat? Já bych to dropnul. Já bych to řekl. Nemůže to zastavit. I'm gonna say it again. Já bych to řekl. No you can do that, that's racist. Zapni to, dělej, nemůže. Zapni to. Tak se to nemůže ani v klidu vychcat. Kamo, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak, no tak. Na to, aby jsme to dohráli. Ok, tak tohle je taková... Doufám, že to budu třeba já. I am a god. Pavle, zbývali jsme kámoši, pamatuješ si to? We used to be. Zabíhala Skywhite, to je tvůj hlavní rival. Ty vole, ne mě, Pavle. Pavle, Skywhite, to je tenhle. Ne, Pavle, ty to pleteš. Oh shit. Tady jsem, Pavle. Tady, you done fucked it up. Tady jsem, Pavle. Počkat, co? Vy můžete přes ty rohy! Tak to je píčovina. Pavle, můžete, hej, Skywhite. To je jediný člověk, ty reálně chceš zabít. Já ti dal body. Skočil jsem dolů kvůli tomu, aby si měl nějaký body. Prosím tě, zajeb ho. Jebejte. Koukej, nebrzeneš, stopička. Neeeeee. Já si myslím, že ten fialový je Skywhite. By byla pítaj. Kurva. Okay, jo, nemá teleport, dobrý. Je to 33% šance na to, že to vyhraju. Píčovina tohle hra. Nice! Pořád je šance, že hodíš dva. Hele, máme nějaký tu. Hodíš dva. Dej si dárek, nebuď ne, si. Ne, šest, oh shit, pojď. No balls. Yes! No balls. Neměl balls na dárek. Vyvon zlul. Feels good man, už se nikde musím zapnout. Dohráno. Jo, dobrý. Dejte to do dohraných her pod stream.